Test kovoobráběcí kapaliny na vodní bázi s anorganickým fulerenem disulfidu wolframu. Kapalina A. 6% vysoce výkonné konvenční přísady. Vysoká hladina oleje a chlorovaného parafínu. Kapalina B. 4% konvenční přísady a 2% formule IFVS2. Kapalina C. 6% aditiva formule IFVS2, polosyntetika, velmi nízká koncentrace oleje. Testovací parametry. Nástroj. Karbidový hrot s vysokou rychlostí. Materiál. Nerezová ocel SS304. Teploměr. Měřič hladiny hluku. Mikrokamera. Mikroskop. Výsledky testu. Hladiny hluku. Rozdíl teploty nástroje na začátku řezání a na konci. Drsnost povrchů. Závěr. Polosyntetická kapalina s 6% IFVS2 vykazuje nejkonzistentnější výsledky. Lepší kvalita řezání, snížení teploty nástroje, nižší úroveň hluku. Přítomnost IFVS2 v konvenční procesní kapalině dramaticky zlepšila životnost nástroje, provozní teplotu, povrchovou úpravu. Formule IFVS2 může být použita samostatně nebo jako servisní kapalina ke zlepšení výkonu konvenčních v současnosti používaných procesních kapalin.